Dovolte mi vás přivítat ve firmě VUTS akciová společnost. Firma VUTS má status výzkumně vývojové organizace a v rámci projektu Výzkum a vývoj pro inovace, koordinovaného Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, zrealizovala v posledních letech výstavbu nového výzkumného centra, takzvaného Centra rozvoje strojírenského výzkumu, projekt CRSV. Zaměření firmy VUTS je na aplikovaný výzkum pro zpracovatelský průmysl. Našimi oblastmi, které našim partnerům nabízíme, jsou matematické výpočty a modelování, mechatronické systémy a aplikace, návrh a konstrukce strojů a strojních zařízení, zejména se jedná o jednoúčelové stroje a zařízení. Další oblastí, kterou se zabýváme, je textilní technika. Již dlouhodobě se zabýváme vývojem a výzkumem strojů z oblasti tkací techniky. Vznikly v našem ústavu takové převratné vynálezy, jako je například tryskové tkaní. Byl tento systém patentován v 50. letech jako první na světě. Vedle výstavby Centra rozvoje strojírenského výzkumu CRSV bylo vystaveno též takzvané laserové aplikační centrum. Je to synergický efekt výstavby CRSV. Laserové aplikační centrum je vybaveno 4 laserovými zdroji a našim zákazníkům jsme schopni nabízet principy laserového řezání, laserového svařování, jednak kovů a zejména plastů. Zaměřujeme se v poslední době na laserové svařování plastů, neboť se jedná o nový trend a velmi žádanou oblast od našich zákazníků. Dále našim zákazníkům nabízíme laserové kalení. Je to aktivita vhodná zejména třeba pro nástrojárny. Disponujeme též laserovou kabinou, kde máme umístěného 6osého robota od firmy KUKA a na tomto robotu máme umístěny 2 hlavy. Jedna hlava je pro laserové kalení, jedna je pro laserové sváření. Dále můžeme nabídnout našim zákazníkům práškové navařování, to znamená, když máte rozbitou třeba nějakou formu nebo nějaký složitý díl, tak není potřeba ho vyrábět celý znova, ale dá se tato uražená hrana nebo prasklá forma práškem zavařit. Centrum CRSV je též špičkově vybaveno svými laboratořemi. Disponujeme zejména dynamickou zkušebnou a hlukovými komorami. V dynamických zkušebnách jedna z nich je též teplotně temperovaná. Proměřujeme stroje na vibrace. Jsme schopni odhalit zdroj vibrací a následně stanovit nápravná opatření, jak tyto vibrace eliminovat, což je našimi zákazníky velmi oceňováno. Co se hlukových komor týče, tak jsou dvojího typu. Jedna je poloodrazová, je to největší komora v České republice, kde proměřujeme zase stroje a zařízení na hlučnost. A druhá je dozvuková. V dozvukové komoře měříme prostupnost hluku jednotlivými materiály. Co se vybavení prototypové dílny týče, jsme špičkově vybaveni na výrobu prototypových dílů. Disponujeme 5osými obráběcími centry, ať už to jsou frézky, brusky, soustruhy. To, co si sami zkonstruujeme a vyvineme, můžeme na těchto strojích pak realizovat do fáze prototypu nebo funkčního vzorku. V rámci vlastního vývoje jsme vyvinuli též brusku tvarových dílů a frézku 3D šablon na tvarové díly. Za brusku tvarových dílů jsme v roce 2012 dostali čestné ocenění na brněnském strojírenském veletrhu. Naší ambicí je stát se regionálním centrem výzkumu a vývoje v oblasti zpracovatelského průmyslu nejenom v České republice, ale i v evropském měřítku.